překonává sama sebe, je to obrovská bojovnice a paradoxně to prospělo i ústil na slování. Okamžitě dopředu, i když její frekvence 33, ten za minutu není žádný vysoký šlák. Nemůže jiné roviny od první do páté takovým způsobem. Nezastavuje na hrně plynule. To takové opravdu odpadu. Zajímá, jak je na tom ten hlavní.